Zdarec, palec, vítám vás u znovu zrozené série Umělci sobě, kdy vám představuju pět lidíček, který já sledu na sociálních sítích, ať už YouTube, Twitteru, Instagramu nebo kdekoliv jinde. Vždycky vám představím pět lidí, který podle mě má cenu sledovat, nebo aspoň já teda je sleduju. Tady ten pilotní díl bude takovej spíš děkovací lidem, kteří mě nějakým způsobem podporují a dělají zajímavé věci. Začneme Honzou Vackem, a.k.a. Plecháčkou, který dělá tady ty plecháčky a ještě spoustu jiných věcí. Běžte pomrknout stránky, které jdou tady, odkaz je v popisku. Mrkněte, co dělá, udělá vám jak váš vlastní návrh, nemusím můžete vybrat toho, co on tam má. A za mě super věc. Já ho používám na kávu a je peckovej. Druhý, komu chci poděkovat, je David Photo e-shop, díky kterému mám svícení, tak jsem svým punkovým ateliéru. Mám tady tu od něho to na lightku, na kterou pro vás mám taky kód na slevu 10% dolů, všechno to bude v tom popisku dole. To můžete ještě omrknout a jinak mrkněte na stránky Photo e-shop a rozšiřte si svoji fotovýbavu. Jinak David, dík za spolupráci. Třetí, koho chci zmínit, jsou kluci z Aesthetic, který má docela zajímavý koncept, co se týče HDR. Mám pro vás slevu 5% dolů z nákupu, zase to všechno najdete v popisku dole. A ty hadry jsou super, nosím, jsou s nimi strašně spokojený a budu si objednávat nějaký mikiny určitě. Takže vy se běžte mrknout a při zadání kódu TOM5 máte 5% dolů z nákupu. Čtvrtý, koho chci zmínit, jsou lidičky z Woodfy, který dělají ze dřevem, dělají čiltky, brýle, hodinky, nevím, co tam ještě mají. Já mám tady tyhle dvě věci od nich. Mě dřevo strašně baví, vždycky jsem s tím rád dělal, jak u nás na zahradě nebo tak, takže jsem byl rád, že jsme se domluvili na nějaké spolupráci. Nemám pro vás ještě teda žádný slevový kód, ale co na ní může být, uvidíme, jak to bude dál, ale i tak se prostě ještě podívat a myslím, že ty věci rozhodně stojí za to. Dřevo je prostě super. No a poslední, pátý, koho bych vám chtěl doporučit. Na závěr si přihřeju trošku polívčičku a sledujte punkovýho fotografa. Podpořte mě na Patreonu, protože díky vám pak dělám tady tyhle věci, co můžu dělat. A jinak klasicky, aby vám nic neuniklo, tak dejte odběr, protože tady tohle vychází každý týden. Každý týden pět lidí, který podle mě jsou super na sledování. A nějaký další videa budou, takže se budu těšit. Čus, bus.